Ano, tady. Tak to jsem si vyfotil, ty vole. Jaká rozcvička, vole. Co děláte? Ty to nevidíš? Ty se podívej na stream, vole. Ukaž to. Ty vole. Potom má zavřený dveře. Ej, klipněte to někdo. Hebe, hebe, exe, vole, langago. Kurva, klipněte to, jak to otvírají ty dveře. Tak to kecka zvládne, ne, se připojit. Ne, já tady ukazuju toho typka s tím autíčkem. Já to hrát nebudu, jste se mě smáli. Hermi, myslíš, že to je úkol, který jsme už dělali a... Nahlas svůj úspěch, to je, že jsme čorovali ty buginy. Okay. Jo, to je ono. Diskotéka. Já v tom modu nevypadá lépe. Jo. Opravdu. Vzal jsem si tu jeho spitící zbraň. Ej, to byla pěkná, že? Jako... Ale... Jiu, to je čorka, jako. Blokuje Hermík. Ale... Určitě by ses vešel. Já furt. Bez tak bys mě odstrčil, aby ses tam vecpal. Neboj, tam se vejde. Místo je tam dost. To dorazil, ty vole. Ještě, že kecka spí, vej. Ticho.